přivítejte v našem studiu opět paní Jaroslavu Pavlovou. A zeptáme se paní Jaroslavy Pavlový, jaké to bylo, když byla malá, tak jaký jste měla dětství, co jste dělali, když jste byli malí? No, to jsme si... Měli jste televizi? Ne. Měli jste internet? Ne. Ale ne. Lepší jsme si to užili. Jo, a tak jak jste se bavili, když jste byli malí? Hráli jsme divadlo, lozili jsme ve slámě, na stoch, skákali jsme jako v tom. Ve stodole, z vejšky jsme skákali do přístodunku, měli jsme tam houpačku. No, měli jsme... Takže to bylo lepší než internet. To bylo lepší než teď. Jo? Bodejď. To jsou teďka chudáci. A zažila jsi válku? No, válka byla, nás se ani nedotkla. Vás se nedotkla. Ta byla někde daleko, kolem nás. Uh-huh. No a jaký jste měla dětství, dobrý nebo špatný? Uh-huh. Dobrý. Dobrý, jo? Jo. Pořád, že mě právě táta honil do práce, to jo. Uh-huh. Pořád mě skáně, ať jdu pracovat. No a babi, a co když byla válka? Co jste dělali za války? Museli jsme zatemňovat okna. Nesměla být vidět ani skulinka. Když by nebyly zatemněny okna, tak chodila policie a musela se platit pokuta. Takže musel se být zatemněný. A pak, když spadlo německé letadlo na pole u nás, tak dělali škodu, ale Němci to bohatě zaplatili. Zaplatili tu škodu. No, padali. Spadlo tam kolikrát letadlo, jasně.